Chcete vědět, co v současnosti hýbe ekonomikou? Docent Petr Budinský, prorektor Vysoké školy finanční a správní, vás během několika minut provede těmi nejdůležitějšími událostmi. Zaostří na aktuální ekonomickou situaci a nastíní také výhled na další dny. Tak hezký dobrý den, jsem moc rád, že se scházíme u dalšího pokračování podcastu Business Voice Market Insight. Je to už 7. pokračování a hned si řekneme, čemu se dnes budeme věnovat. Jsou to 4 témata, my jsme všechna ta 4 témata tady už měli, ale dnes se jim budeme věnovat proto, protože právě jsou aktuální. Takže za prvé vývoj inflace v České republice, za druhé očekávaný vývoj úrokových sazeb, protože se blíží to měnové zasedání České národní banky. No a pak už se přesuneme od té měnové politiky k fiskální politice. Rizika rozpočtu 2023, to je věc, která teď hýbe po zveřejnění vlastně toho deficitu rozpočtu za první 3 měsíce, který je obří a který je vysoký a nejvyšší v historii, a potom opatření ke stabilizaci rozpočtu, nejenom tedy v roce 2023, ale i výhled na ty další roky. To je klíčové. Jak jsem řekl, začneme inflací. My víme, že březnová inflace 15%, 15,0, to je relativně příznivé číslo v porovnání s tím zářijovým maximem z minulého roku 18%. Nicméně jsou tu bohužel signály, že inflace jako taková, byť bude dále klesat, by nemusela klesat tak rychle, jak se třeba někteří ekonomové domnívají, a že by ten pokles těm jednociferným hodnotám nemusel být, což většina analytiků říká, že bude již v každém případě v tomto roce, někdo říká, že v září 2023, někdo říká ještě dříve, ale bohužel jsou tady signály, že ta inflace se nějakým způsobem jakoby zacykluje, protože oni musí klesnout nejdříve inflační očekávání. A bohužel ono je to tak, že některé firmy dál, a to je to největší nebezpečí, přidávají na mzdách dvouciferné v procentech částky, takže třeba Škoda Auto 10%, ČES 10% plus ještě další příspěvek, a to bohužel posiluje vlastně další to vlastně vnímání toho, té budoucí inflace vyšší, než jakou bychom si přáli. Ty mzdy, to je na jedné straně. Ale na druhé straně to vidíme i u podniků, a to například tak, já to řeknu na potravinách. Pořád jsme si říkali, jestli vlastně za ty vyšší ceny potravin mohou více zemědělci, nebo ti, kdo vlastně to těch zemědělců vykupují, anebo obchodní řetězce. A pořád vždycky každý to sváděl jeden na druhého, druhý na třetího, třetí na prvního. A vlastně bylo řečeno, počkejte, až ukážeme zisky za rok 2022 a po případě za první čtvrtletí 2023, a tam to uvidíme. No a konec konců, nyní je to jasné, všichni vlastně v tom řetězci, v té vertikále vydělali. Ať to byli zemědělci, nebo zprostředkovatelé, nebo obchodní řetězce. A tak, jak to je vidět vlastně na tomto trojlístku, tak je to vidět i u dalších podniků, které vlastně zvyšují marže. A tím si jdou pro ty vysoké zisky, takže tím mají i peníze na to, aby platili potom těm svým zaměstnancům vyšší mzdy, a ta inflace se vlastně roztáčí pořád dál a dál. Takže jak říkám, ona klesá, ale možná budeme překvapeni, tak jak jsme i předvídali, že klesne poměrně razantně v březnu, což se stalo, tak ono se to nyní může, ten její pokles, výrazně zpomalit.
Takže neříkám, že to tak na 100% bude, ale bohužel prostě některé ty signály napovídají, že to zkrocení té inflace nemusí být tak rychlé, jak se někteří analytici domnívali nebo stále ještě domnívají. Myslím si, že je si to vědoma i centrální banka. Protože Česká národní banka, která nejenže nezvyšovala ty úrokové sazby a řešila inflaci přes silnou korunu, ale ty signály byly spíše o tom, kdy se ty úrokové sazby začnou snižovat, byť bylo řečeno, že to může být později, než si trh myslí a tak dále. Nicméně nyní jsme z té centrální banky dopravy po docela dlouhé době zaslechli i ty jestřábí hlasy. Ty hlasy, které začaly říkat, že za určitých okolností se ty úrokové sazby dokonce by mohly i navýšit. A bylo to řečeno právě v souvislosti se navyšováním mest, popřípadě s těmi vysokými maržemi podniku. Takže to jsou ta dvě nebezpečí. Samozřejmě tam je klíčové to zasedání 3. 5. to měnové zasedání, tam uvidíme, co se odehraje. Pořád jako si myslím, že ta největší pravděpodobnost je, že ty sazby zůstanou tak, jak jsou. Ale co je zajímavé, je, že my z té bankovní rady slyšíme vlastně protichůdné signály. Slyšíme současně jestřábí hlasy a i holubičí hlasy. Či o těch jestřábých hlasech jsem teď mluvil, ale současně slyšíme tam i hlasy, které říkají, že za určitých okolností by mohla Česká národní banka i ty sazby začít v tomto roce snižovat. Četl jsem i názory analytiků, kteří říkají, že ta Česká národní banka sníží úrokové sazby v tomto roce jednou, možná dvakrát a možná dokonce třikrát. V čem se analytici shodují? Je ale to, že ty sazby bude Česká národní banka, a to si myslím, na to mám také silný názor, že je bude snižovat velmi pomalu. Tím obvyklým tempem, které jenom připomenu, které je 0,25% bodu na každé to snížení, či těch 25 basis points, tak aby viděla, co to udělá s trhem, protože tam je jeden přímý dopad. A ten je na českou korunu. Čili každé to snížení úrokových sazeb vlastně povede implicitně k určitému očekávání, že ta koruna potom oslabí. Čili ta centrální banka bude ten trh určitě opatrně testovat a tím postupným pomalým snižováním uvidí, kam až vlastně v té chvíli může jít, aby ta koruna, která teďka posiluje a která je na historicky 15-letém maximu, jak jsme o tom hovořili třeba v minulém podcastu a je na úrovni v době, kdy tady teď takto tady k vám hovořím, tak je na úrovni 23,50 korun za 1 euro a silnější byla naposledy před 15 lety, čili v červenci 2008. Čili tam to bude velmi, velmi jemné rozhodování bankovní rady o tom, kdy ty úrokové sazby začít snižovat. Domnívám se, že to může být v tomto roce, ale bude to takto opatrně a třikrát se mi zdá hodně. To by znamenalo, že by ta repo sazba končila tento rok někde na úrovni 6,25%. Myslím si, že přece jenom ta repo sazba zůstane někde výš. Bude záviset právě na tom, jak rychle klesne inflace. No, je tam ještě jeden moment, který ta centrální banka, respektive její členové bankovní rady, zmínili, a to je to, že není vlastně stabilizovaná ta rozpočtová politika, ta fiskální politika, že ten rozpočet víceméně je neukotvený, že nějakým způsobem nevíme tu strategii do budoucna a pak, že by právě centrální banka mohla reagovat také úrokovými sazbami. Takže teď přejdeme k té fiskální politice a řekneme si taková ta hlavní rizika,
vůbec toho, co ten rozpočet, který připomenu, že je schválený ve výši 295 miliard mínus, čili je schválený deficit státního rozpočtu pro rok 2023 ve výši 295 miliard. No a analytici říkají, a tam já jsem s nimi ve shodě, že bude velmi, velmi obtížné tuto úroveň udržet, to znamená, aby ten výsledek toho rozpočtu, ten deficit, nezačínal trojkou. Takže viděli jsme odhady analytiků, minus 330, minus 350. Nikdo to v této chvíli neumí určitě odhadnout přesně. Na druhou stranu ten výsledek těch prvních tří měsíců je varující. Ten deficit je obrovský. Jo? Ten je vyšší než většina celoročních deficitů, když vůbec byl deficit rozpočtu České republiky za celý rok, tak byl nižší, než je teďka ten tříměsíční. A ten tříměsíční je, pokud dobře vzpomínám, tak je vůbec nejvyšší v celé historii České republiky za ty první tři měsíce. Samozřejmě my to nemůžeme analyzovat a vynásobit ho čtyřma, že řekneme, je to za tři měsíce, tak za 12 to vynásobíme čtyřmi, to kdybychom udělali, tak to by teda byl doopravdy rekord rekordu. Nicméně ten signál je varující a já bych teď na tomto místě asi rád řekl, co je vlastně tím zdrojem té nejistoty, která tady v této chvíli vlastně panuje z hlediska plnění rozpočtu tohoto roku. No a já vidím jako hlavní riziko, teda hlavní rizika vidím jak na té příjmové straně, tak na té výdajové straně. Na té příjmové straně vidím jako jedno z hlavních rizik, že se nepodaří vybrat tu windfall tax. Protože ta windfall tax, kde jsou zatíženy, to jenom připomenu, o tom jsme také hovořili, v těch minulých podcastech jsou zatíženy banky, jsou zatíženy rafinerské firmy, energetické firmy jako ČES. No a už z těch výsledků bank, které sice dopadly na jednu stranu výborně, to znamená, ty zisky jsou rekordní. Připomenu zisk České spořitelny přibližně 20 miliard. To je za posledních 5 let rekordní výsledek. Ten jsme nějakým způsobem společně předvídali. ČSOB 17,5, jenom jednou za posledních 5 let ten zisk byl vyšší. Komerční banka za posledních 5 let nejvyšší zisk 17,6. UniCredit Bank, Raiffeisen Bank, opět rekordní zisky za posledních 5 let, takže ty banky dopadly dobře, ale na výběr té windfall tax v nějakých vyšších řádech to prostě nevypadá. Tam se to počítá za 3 roky poslední, k tomu je určitý polštář 20% a z toho nad se daní 60%. Takže už teď i ty banky hlásí, že ten výběr místo v desítkách miliard, když to nasčítáme, ta očekávání těch bank bude někde v jednotkách miliard, možná dokonce v nižších jednotkách miliard. No a pak je otázka, jak se to podaří u rafinerských firm, jak se to podaří u firmy ČES, protože firma ČES, zase jenom připomenu, rekordní zisk 80 miliard, ale také si uvědomme, že ty ceny na lipské burze atakovali prostě výše, které předtím nebyly. A ty ceny energií jsou proto samozřejmě klíčové. A ty ceny energií se dostaly na úrovně, já to jenom připomenu, kdy ta nejvyšší cena na lipské burze, byť to bylo několik dní, 26.8.2022 984 eur za 1 MWh, pak už ta cena rychle letěla dolů, ale je to na úrovni teďka za 147 eur za 1 MWh u elektřiny a 60 eur je to za 1 MWh u zemního plynu. Takže to jsou poklesy sice, ale proti těm cenám, které byly před 2 lety, tak pořád to dává
vlastně nějakým způsobem šanci na vysoký zisk, byť to v případě ČEZu, si myslím, nebude těch 80 a ani ty rafinerské firmy nezrealizují takto vysoké zisky. Takže jak už jsem řekl, to riziko rozpočtu je například nevybrání této daně, ale vidím tady dvě rizika na té výdajové straně rozpočtu. Jedním tím rizikem jsou důchody. Konec konců ještě nerozhodl ani nemohl ústavní soud, tam se hraje o těch 20 miliard při změně zákona, ale i těch 15 miliard, které vlastně vyplatí se důchodcům na základě po té změně zákona, tak ani ty nejsou v rozpočtu a může se stát, že v roce 2023 bude muset z hlediska prostě výpočtu dojít k dalšímu navýšení a to také není v rozpočtu, takže to je jeden moment. Určitě to vláda zakomponuje nějak do toho balíčku. Otázka je, jakým způsobem, těžko teďka odhadovat, jenom na to upozorňuji jako na určitý problém. No a nemenší problém jsou vlastně cenové stropy. Tak v čem vlastně jsou cenové stropy problém? Je to něco, co přece zajišťuje ceny energií, jak u zemního plynu, tak u elektřiny. Ale ten problém je vlastně v konstrukci těch stropů. Já to teď zkusím trošičku vysvětlit, v čem ty stropy jsou teďka nebezpečné. Ty stropy se staly určitým takovým magnetem, který k sobě přitahuje ze spoda vlastně ty ceny těch energií, které platí například domácnosti. Firmy na tom jsou trochu lépe, protože firmy mohou si vyjednat nebo platit i spotové ceny a ty spotové ceny jsou daleko pod stropy. Jo, takže já dám příklad. Zemní plyn, ten strop, když přepočítáme na eura, tak je někde u 120 eur a spotová cena je 60, čili na polovině. Takže ty firmy si vyjednají třeba poloviční cenu proti stropu a u elektřiny, kde ten strop je na dvojnásobku těch 120 či 240 euro za 1 megawatt hodinu, tak ta cena je teď něco jako 140 nebo 147, či o 100 euro nižší. Takže u zemního plynu na polovině, u elektřiny o 100 euro nižší a to jsou ty spotové ceny. Takže ty domácnosti teď mají nevýhodu a část firem, protože platí vlastně ty stropové ceny. No a teď ty firmy přicházejí s nabídkami 10% pod strop, ale při fixaci na 3 roky nebo schodovité snížení té ceny, ale zase při fixaci na 3 roky, anebo fixace na 1 rok, ale jenom nízké snížení toho stropu. Jo? Čili prostě ty ceny těch energií, které by mohly klesnout níže, tak pořád jsou vysoko. Čili to je nevýhoda toho stropu pro, řekněme, budu říkat, domácnosti. Ovšem, jedna nevýhoda, která není tolik vidět, je pro rozpočet. Protože ty firmy dostanou kompenzaci mezi vlastně tou cenou, za kterou ty energie nakoupily a mezi stropem. A podle mě nevíme v této chvíli, jak vysoká ta kompenzace bude. Hovořilo se o 100 miliardách, potom o 150, může to být až 200 miliard, ale jsme pořád na konci dubna, začátku května. Čili jinými slovy, spoustu toho nevíme, možná ani nevíme, jak ty firmy k těm žádostem o kompenzace přistoupí a kolik to bude. A to vidím jako velké nebezpečí pro rozpočet. Ani v této chvíli nevím, jestli v tom deficitu za ty první 3 měsíce toto je nějakým způsobem zohledněno a do jaké míry. Čili chtělo by to asi i více vysvětlování o tom, jak ten deficit toho rozpočtu už za ty první 3 měsíce vzniknul, kde v jakých kapitolách, co se dá analyzovat, co ne a jaký bude ten vývoj do budoucnosti. Takže to je z hlediska rozpočtu. Myslím si, že tím bychom mohli ten dnešní podcast pomalu vést ke konci, ale ten příští podcast, ten 8., bude velmi zajímavý, protože tam už budeme vědět dubnovou inflaci, budeme vědět, jak dopadlo to rozhodnutí bankovní rady 3.5. o úrokových sazbách, protože i třeba
nechat ty úrokové sazby na té úrovni, i to je vlastně rozhodnutí. No a budeme vědět možná už i nějaké detaily k rozpočtu, k tomu, co jsme dnes říkali, a k tomu se vrátíme. Takže budu se moc těšit, mějte se hezky a pro dnešek se s vámi loučím. Jsme mezinárodní investiční skupina Progressus, která spravuje rozmanité portfolio inovativních firem a projektů. Podnikáme především v oblasti realitního developmentu a výrobního průmyslu. Máme zázemí v České republice, působíme po celé střední Evropě a chceme naše aktivity dále rozšiřovat na západ od našich hranic.